Pane Rado, zaskočil vás dnes Baník především v tom prvním poločase tou aktivní hrou? Tak my jsme hráli prvních 5 minut, 7 minut dobře, dali jsme góla, všechno nám hrálo do not. Byli jsme poměrně aktivní, hráli jsme dobře a od té branky, když jsme dali a dostali jsme se do vedení, jsme přestali běhat. Hráli jsme špatně v prvním poločase, nebyla nabídka, nebyl pohyb, jenom jsme nakopávali balóny, celá záloha, ať siky tyhle ty kluci, který jsme zvyklí na jiný level. Bohužel dneska to nebylo ono. V druhém poločase jsme to trošku vyrovnali, v závěru jsme měli dvě velké šance, Baník asi od té 70. už nebyl tak nebezpečný, akorát ze standardek. Takže samozřejmě dneska ten výkon z naší strany nebyl optimální, ale vezeme si bod, který z Baníku má pro nás cenu zlata. Jedině, co jsem naštvaný, že nám vyloučí v 93. minutě hráče. Ani to nebylo na kartu. Trošku citu do toho fotbalu, nevím, nedovedu si to vysvětlit. Vy jste se tady taky hodně rozčiloval už předtím při zákroku Fila na Sýkoru, tak jak jste to z vašeho pohledu viděl, tak ten zákrok? Řekl pravdu, ten jsem neviděl, protože jsem se na to nesoustředil, sledoval jsem hru, pak jsem viděl, že se leží Sýkora. To musí posoudit jiný, jak to bylo. Já jsem to opravdu tuhle situaci neviděl, ale říkám, viděl jsem 93. situaci, normální faul, tak to odpíská, kope se pod nás a vyloučení. My chceme, aby fotbal nebyl kontaktní, nebo to můžeme hrát něco jiného. Fotbal je kontaktní sport a takhle to bude. Tak děkuju za emotivní zhodnocení. To je krásný.